lidi, já jsem Lekfra a vítám vás u mého prvního videa na mém kanále. Dneska to bude push na Legendary a jak už vidíte, mám tady Mythic 3. Jsem trošku spadlej, no, byl jsem jednu hru, ale nevadí. Tak to zkusíme spolu pushnout. Jinak nevím, co mám říct, je to prostě první video, vítejte na kanále. A že si vybereme něco. I want my mummy, nevím, co to je. Tak ještě něco, tady je strašně moc skinů, tyjo, za peníze, za gemy, tady nějaký daily freebíčko. Tak, no a dneska bych chtěl dát teda Legendary jako a doufám, že to půjde lehce, jako ideálně jsem tak 4 hry od Legendary, tady mám plno odměn jako, to si dáme zase až na konci té propás sezóny celé, opening, ale no ještě tady čekám na kámoše, který by mě se mnou měl chvilku hrát. Jo, už je tady. A jdeme až. Tak, co bude první mapa? Coolbox, ok, Brawl Hockey. Zajímavé. Asi bych šel Lua. Nebo Gila, někdo kontruje tanky. Tak, pojď, tady dám bibinu, pojďte pěkně. Už dám bibinu, pasuju, pojď. Let's go, to dáš, Miko, jo. Tak, tady dám superku. Jo, pěkně, Kubik SV. Ano, let's go, ty další gól, pasuju. Ještě s tím museli dát hit, sorry, Kubo. Pojď, Miko. Pěkně, počkat, jo, ne, škoda. Už comeback, pojďte. Jdem, zhýbat, Hyperka, šup, super. Kámo, let's go! Pěkně, Miko. Škoda hyper ulty. Pojď do stromíč, trickshot. Pojď, to půjde. Yes! Let's go! Je to tam! První výhra. 13-6 není špatný. OK, bountinka. Pojďte hoši, pěkně Belka a pojď Kubiku. Let's go! Pěkně. Dobře zahraný. Výhra. Jsem tak 2 hry od Legendary. Nevím, proč broduje Karla. Tak pojďte, poslední push, poslední šance, dal jsem spajka, hlavně neumírej. Kámo, škoda, do prčic. Minus 120. Dueling Beatles, OK. Dubery. Asi jo, jako, nevím. Vybinka bude kantra. Pojď. Bibi. Tak, gadgetu, pojď. Pěkně Mortis dal jí dobře. Tady a dám Dino superkou, let's go. Kámo, to bolí. Pěkně Mortis, pojď hyper ulti. A pojď Kubiku. Kámo, on ho vypil Dino, no nic. A dej tu Sandy, yes. Tak, já tady zkusím hyper ulti. Pojď gadgetu a pojď dám se, ona měla hit navíc. Mortis, pojď tam, běž tam. No, pojď. Hoši, nemáme šanci teďka. Ale jako kousek. Pojď Mortis a pojď vybombí je tam. Dám superku, šup, Kubiku, ty dej tu, jo, dobře. A, škoda. Tady, bum. Pojď Mortis i hyper? Ne, tak nevadí, ale dobře, pěkně. Ještě další, já jdu teďka ulti. Tak, gadgetu, dej Mortisi. Toho Dinu dáš? No. Já tady dám Sandinu. Tak, healnu, stojím na tom. Pojď, dám tě? Jo, let's go. Tady dám Bibinu. 94, to už je chvilku. Jo, je to tam. Naděje žije. Pojďte, zkus to Mortisy. Zkusím dát zase Sandinku. Pojď. Jo, Sandinka je mrtvá a teď Dina, pojď na něho Mortisy. Kámo, ten Mortis ho nedal, ale dobrý. Pojď. Pěkný Kubik. Ne, hoši, to už, no. Další prohra do prčic, sakra. No, a jsem v mínusu. Škoda. Parallel place. Hoši, já jdu Derila. To bude dobrý.
Pojď. A tady do hyper ulti. Škoda Edgara, nevražáme Edgara, ale pojď. Ne, ten turet, pojď, a dám to, dej mu. Yes, asi jsem zemřel. Let's go! Pojď, dám. Sandy, pojď pěkně a dám mu. Jo, pěkně Sandy. Jdu tam. Pojď, hop. Ne, kam, on měl tu ultinku, sakra. Už jsme si prohráli. Škoda, do prčic. Pojď, dám. Edgar, co to bylo? Tak, šup, superka. Tak, gadget. Hop, tady, bum, superka, střela. Let's go! Tady, hoši, pojďte, dáme vás presnu. Tak, jedna ultinka, druhá ultinka, bum, gadgetek, šup. Pojď, a Edgar, dodělej je pěkně. Jdu tam, pojď, bazi, pojď, dám ho. Ne, ti to hyper pitomostí, ne! Kamo, proč? Zase paralel tentokrát Hank. Tak pojď, Rico, dej toho Leona. Pojď, zkusím. Kousek. Dám šelinku. Tak. Bum. Pěkně dal jste. Už 90%, tak pojď, zkusím, dám jim tam jenom hyper, trefila toho šelinu, pěkně to tam dal Rico. Pojďte, mě nedáte. Tady dá špatný půl na mě to rozdí. Pojď. Ne, 99%. Ne, zase. Let's go, Rico, pošéfil to, pěkně, Rico. Tak zase tady pronikneme na zónu, tak. Zabijeme zase Taru, bum, šalenka se zase pokouší dostat, tak, pojď, Rico, dej nějakou dobrou ultinku. Dobrou jsem myslel tím, že někoho trefíš, ale ok. Tak, zase Tara mrtvá. Tak, šalenka, bum. Na 3 na mě, sakra, pojď, bum. Leon down, pěkně, tak. Pojďte, a tady do hyperpush, let's go. Nebyla ani potřeba hyperka. Konečně výhra po dlouhé době. Out in the open. OK. Nakonec si go. OK, to dáme. Jdeme, hoši na to. Grey? No, jo, počkat. Jo, Grey jde na sebe vrha. Yes. Co to bylo? Ale proč? Pojď, a tady se povařím, střela, boom, dostanu sice a teďka tam střelím a Grom je mrtvej, let's go. Grey zase na sebe vrahá, amo Grey, ale díky jako. Pojď, Leone, to dáš. Ultinku, nemusíš jim dát do střela, jo. Pojď, Broku, pojď, dej to, ne, do prčic. 1-1. Tak, tady si dám, povařím stůl. Tak, pojď. Grey down. Teď jsme 3 na Groma. Pojď. Dobrý. Nic. Tak, jdeme. Grom na sebe vrhá pro jednou. Tak jo. Dobrý. A teď jsme na stůl. Dám tady ulti. Hyper ulti další. Jo, málem jsem ještě zemřel. Dobrý. Triple dribble. OK. No. Tak hoši, já jdu prima, no. Shelly. Neta, Dyna, OK. Jdu za to. Pojď tady pěkně, Mortis. Sergi, dej tu šelinu, nebo já to projdu. Jo, skoč tam, yes, dobře. Neta si zničila gadget. Tak a jumpuju tam, pojď. Ono mě dá superku, co? Ježiši, kámo, štěstí, ale škoda, díky Shelly, no. Ne, už je 3v1, fakt nedám, 3v1, fakt ne. Pojď, Sergi, to zachráníš. Ne, proč to přihrál tomu Dynovi, do pytle.
Pojď, jo, šli vejít hyper ulti, tak pojď. A gól. Jo, je to tam. No. Pojďte, to dáte. Počkat, ne, oni to nedali. A jak teďka? Tak předtím to nedáš a teď dáš? Co to je? OK, měl jsem blbý staty. Dueling Beatles. Minule nás vytěla Bibina. Teď budu Bibina já. Aspoň doufám. No jak jo, nakonec mě to vyšlo. Měl jsem hnedka první pick. Bibina. To rozdrtíme. Tak, bum, Counter Miko. Bum, mrtvej. Ještě Nita do toho. Pojď, tady dám Mika. Jo, a ultinku, superku, pojď. Nita down. No, pobavu už nepůjdu. Tak, 90 to je první win. Tady 1v2 zkusím, bum. Ale aspoň byla jsem dal. Tady hyper ulti. To nepomůže, kámo. Hoši, to musíme dát. Pojďte. Tak bum, ulti. Ještě vlez do toho, nevím. Tak pojď, tady hyper ulti, kámo, to už máme snad vyhrané, ne? Let's go! Další výhra. Let's go. Dobře jsme to dali. Poslední hra, hoši. Poslední. Center stage. To dám. Pěkně. Tak a pojď, Šelino, to dáš. To dáme. Já ti odstraním bula. Let's go! Hoši, pěkně, Šelino. Let's go, to dáme. Kámoši, to si děláš srandu. Pojď. Teď kdyby to ještě mysli. Nevadí. Pojď, Šelino, to dáš. Neříkej mi, že to prohrajeme ještě. Tak, bum. Otevři mapu. A já tady k tyčce neměl šanci. Yes. Naděj žije. Tak pojď. Bull tady půjde Dino Gadget. Jo. Tady odfouknu, gadgetu dám. Pojď, Šelino, seš na to sama, dáš to. Jo! Hoši, musíme to teďka vyhrát. Teď dáme. Pojď. Jak to ta Šelina dala, ale OK, v pohodě. Ne, to zase nedáme. Potřebujeme dát gól. Kdo dá gól, vyhrál. Tak jo. Pojď, tady dám, zkusím. Ne, on to stihl odkopnout gadgetu, zabiju ho. Tady se dám. Ne, on měl bublinu ještě, ta bubina. Pěkně. Jo, hoši, je to tam. Legendary. A kam dám kudosek Šelině a Dinovi nejde už. Ale je to tam. 3, teď. Dívejte na to, Legendary, let's go. Pro někoho to možná není úspěch, ale pro mě jo. Tak prosím, no hate comments.